Takže čau sluňátka, vítejte u dalšího dílu populárně naučného pořadu Učí smažka. A dneska se podíváme na českou oficiálně publikovanou poezii v 50. a v 60. letech. A samozřejmě pokud se mám vejít do těch 10-15 minut, tak se nezmůžu na nic víc, než že vám řeknu nějaké autory a jejich díla. A ani tomu se nemůžu věnovat nějak podrobně, protože bych jinak skončil jenom u prostě výčtu děl a u takových těch formulací, jako že to je sbírka intimní, lyrické, meditativní poezie, což je stejně každému k ničemu, že jo. To do půl hodiny zapomenete tyhle ty fráze, takže se spíš opět pokusím o to nějak ukázat tu celkovou situaci na české básnické scéně v té době. No a už jsme si řekli, že v 50. letech vlastně fungoval ten dogmatický marxismus v Československu nebo stalinismus dokonce a že jediný směr povolený a oficiální byl ten socialistický realismus, takový hloupý a prázdný směr, že kde se jenom ukazovala nějaká ta optimistická radost toho pracujícího lidu a byl vlastně zakázaný jakýkoliv subjektivismus, jo, všechno to muselo být objektivní a hrdinou musel být vždycky nějaký bezejmenný dělník, případně voják Rudé armády, ale samozřejmě tohle se začalo měnit, především po roce 56, jak už jsme si říkali. A co se týče poezie, tak první nějaká skupina, která se vzepřela tomuhle oficiálnímu programu, to byly, tak říkáme jim někdy, básníci všedního dne. Jo, skupina autorů, která se sdružila kolem časopisu Květen. Jo, Květen vznikl, myslím, už na konci roku 55 jako časopis pro mladou poezii. A o rok později, jo, tohle nebylo plánované, vznik téhle skupiny, ale vlastně shodou okolností si tam sešly vedle sebe dva texty. Báseň Josefa Brucknera, Óda na sušení prádla a text Miroslava Holuba Náš všední den je pevnina. Oba tyhle autoři se stali předními postavami té skupiny básníků všedního dne, ale už ten název, jo, Óda na sušení prádla, vám naznačuje a i ten název Básníci všedního dne, v čem spočívala poetika téhle skupiny. Zkrátka psali jenom o tom, jak běžný člověk prožívá běžný den. A samozřejmě různí autoři to pojímali jinak. Někdo tam dával hodně subjektivismu, někdo ne, někdo se tomu vyhýbal. Ale důležité bylo, že zkrátka tahle ta skupina se dokázala nějak postavit té oficiální a vládou protežované ideologii toho socialistického realismu. Takže jenom z autorů v rychlosti zmíním, už jsem říkal Miroslav Holub, velice zvláštní zjev, už protože to byl povoláním biolog nebo vědec, který pracoval hodně v laboratoři a tohle částečně přinesl i do své poezie. Jo, opět ta poezie je specifická v tom, že zkrátka v souladu s tím vědeckým postupem, který používal Holub i ve své práci, ona se nesnaží věci nějak morálně hodnotit, jo, zkrátka jenom popisuje to, jak vypadá nějaký náš život nebo všechny fenomény spojené s existencí. A třeba ta absence hodnocení se projevuje i v jazykové stránce těch básní. Že Holub skoro nepoužívá přídavná jména. Dobře, přídavná jména v sobě samozřejmě, jejich podstata je nějaké hodnocení. A ze sbírek zmíním, já nevím, Achillesa želva nebo slabikář. Jak říkám, tohle nemá úplně smysl podle mě vám to říkat, protože si to můžete vygooglit během 3 vteřin. Další člen těch básníků všedního dne, kolem časopisu Květen, tohle jméno byste asi taky měli znát, Karel Šiktanc. Karel Šiktanc je stále ještě naživu, aspoň doufám, přestože už mu bude nějakých 90 let v tuhle chvíli. A jeho nejznámější dílo Český orloj vzniklo až za normalizace, někdy kolem roku 1974 a je velice aktivně dodnes. Jo, po revoluci získal vlastně všechna ocenění, která básník může získat. Získal cenu Jaroslava Seiferta, získal Magnézii literu a dokonce získal vlastně vyznamenání prezidenta republiky, jakou tu medaili za zásluhy, nebo jak se tomu říká. Ale začal publikovat už v 60. letech, možná na konci 50., nejsem si jistý. A v téhle době asi nejzajímavější část jeho díla tvořil vlastně poémy, liricko-epické básně. A on se zabýval především nějakými významnými historickými událostmi. Jedna poéma se jmenuje Patetická, tam jako líčí ty události z roku 1948. A asi nejzajímavější dílo budou Hajnovské noci. Tuším, že napsáno 1960. Jo, a Hajnovské noci, opět historická událost, tam líčí vypálení Lidic, které on sám, tuším,
ne, že by to zažil přímo, ale on, myslím, bydlel v nějaké sousední vesnici, takže to měl jako z první ruky tenkrát, vypálení lidic. Jo, a tohle tematizuje právě v té poemě Hajnovské noci. A je to zajímavé i v tom, že tam vlastně oživuje nějaké pohanské motivy, no, a kombinuje je s křesťanstvím. Ale opět tohle už je to, co jsem říkal na začátku, schrnovat básnické sbírky nebo poemy ve dvou větách nemá vlastně smysl. Mm. Ale Karla Šiktance byste si měli pamatovat, aspoň to jméno. No, tohle myslím stačí k těm básníkům všedního dne. Další autor, kterého jsem chtěl zmínit, bude Jan Skácel. No, ten se vyloženě neřadí do nějaké skupiny, to byl spíš individuální básník, především Moravy nebo okolí Brna, nebo Brna samotného. A toho zmiňuji, protože vlastně je jeden z mála básníků z téhle doby, který je dnes velice populární a čtou ho dokonce i lidi, kteří nestudují zrovna bohemistiku, nebo to nejsou učitelé češtiny. Jsem za studií chodil s holkou, co studovala tělocvik a taky četla Skácela, takže i tělocvikáři si ho rádi přečtou. Takže opět to je takový ten autor, kde třeba pokud nečtete poezii, protože vám přijde, že tomu nerozumíte, je to moc komplikované, Skácel je možná dobrý autor, u kterého začít. No, on píše básně, které sice nejsou úplně jako snadné na pochopení, on záměrně tam vždycky nechává nějakou trošku té záhadnosti a trošku prostoru pro interpretace, ale zároveň to není nic, co by se nedalo rozluštit. A myslím, že sbírky, já nevím, co zbylo z Anděla, nebo především Smuténka, jo, dnes velice populární Smuténka, co chodí po poli a zpívá. Jo. Takže Skácel rozhodně doporučuju. A zároveň i dneska, když si čtu třeba nějaké texty začínajících básníků mladých, tak je tam vždycky strašně moc Skácela. Dodnes vlivný autor, i když už je dlouho po smrti samozřejmě. No a poslední z autorů téhleté generace, narozené kolem roku 1920, která logicky v těch 50. letech teda byla na vrcholu sil, ještě zmíním autora, který se chybí v učebnicích, totiž Josefa Hanzlíka. A Hanzlík to už byla taková zase jako půl generace později, ten už se vymezoval spíš proti básníkům všedního dne, ale od něj nemusíte znát žádná díla, protože on dneska už je to takový polozapomenutý autor a když asi před 5 lety zemřel, tak vlastně se objevilo několik takových rozpačitých nekrologů v různých časopisech, ale nikdo tomu ve výsledku nevěnoval pozornost, ale Hanzlík byl ve své době asi nejpopulárnější vůbec autor. A zmiňuji ho proto, že přece jenom on byl hodně konformistický. Jo. On nikdy nešel proti režimu a později psal básně opět za normalizace, spíš takové, které se hodily vyloženě režimu tehdejšímu. Ale třeba v 60. letech on se zasloužil o to, že vyšly znovu sbírky, nebo ne sbírky, básně Jana Zahradníčka, jo, katolického autora, který byl vězněný po celá 50. léta a pak vlastně umřel okamžitě, když ho propustili z vězení. A Hanzlík, myslím, v roce 1965 v časopise Plamen se zasloužil o to, že tam vyšly opět Zahradníčkovy sbírky, básně. No, takže zase i tohle, myslím, stojí za zmínku. No. A ono to bylo komplikovanější. Oni se o to pokoušeli zároveň Hanzlík s Ivanem Slavíkem, s jiným básníkem. A tady nebudu se pouštět do podrobností, ale jenom jsem to chtěl zmínit. A když už mluvím o Ivanu Slavíkovi, to je další skupina autorů v té době vlastně potlačovaná oficiálně, katoličtí autoři, ale Ivan Slavík, navzdory tomu, že byl oficiálně zakázaný, tak dokázal několik svých sbírek vydat tak nějak polooficiálně. Říká se bibliofilsky, ale v podstatě to byl asi samizdat. Třeba sbírky, já nevím, Holohový vítr, nebo Zdeňku Arnošta Jenče, taky stojí za přečtení, ale asi na nic, co byste museli vědět do školy. Co jsem chtěl zmínit, v 60. letech opět se poezie posunula směrem, který, myslím, ji dává šanci přežít dodnes, totiž nějaká vážnější spolupráce s hudbou, s populární hudbou. Jednak samozřejmě slavný Suchý Šlitr, ale zmíním i muzikanta Vladimíra Mišíka. Já nevím přesně, já jsem odborník na hudbu, ale nevím přesně, jestli to nebylo už na začátku 70. let, ale Mišík se skupinou Blue Effect se vlastně pustili do toho, že začali zhudebňovat texty některých básníků. Jo, asi nejznámější případy budou, že ho stříhali do hola malého chlapečka od Kainara, nebo od hraběte variace na renesanční téma. Jo, možná budete znát spíš pod názvem Láska jako večernice. Obě skladby dodnes hrajou v rádích. No. A poslední věc, kterou chci zmínit, tohle všechno jsou autoři. Hanzlík, Slavík, já nevím, Dvořák,
Šichtanc. To jsou všechno autoři, kteří byli vynikající a dodnes má smysl je číst, ale přece jenom tahle generace vyznívá jako poněkud slabší. A já jsem si vzpomněl, jsem před lety četl výbor z korespondence určené Františku Hrubýnovi. Toho jsem měl taky zmínit. Psal romanci pro křídlovku, že? V 60. letech. A v té korespondenci jsem našel i dopisy Jaroslava Seiferta, které posílal Hrubýnovi. A oni se v jednu chvíli nepohodli. Trošku se do sebe pustili. Asi jenom v rámci dvou dopisů, pak se zase zkamarádili. Ale Seifert mu tam právě psal, Hrubýnovi, že vlastně jako ta jeho generace, co po ní zbyde. Seifert říkal, podívej se na moji generaci. Byl Nezval, Zahradníček, Holan, Taige. A koho máte vy? Slavíka, Hanzlíka, Dvořáka, Šiktance. A když se na to podíváte s dnešním odstupem, tak asi musíme říct, že Seifert měl pravdu, že? Že autoři jako sám Seifert, nebo Nezval, nebo Zahradníček, nebo Halas, nebo Holan, to jsou prostě jména, která asi znají i lidi, kterým je poezie úplně putna. Martince, ale autoři jako Slavík nebo koho jsem to zmiňoval, Holub, Šiktanc, přece jenom ne tak významná generace básnická. A asi můžeme spekulovat o tom, proč k tomu došlo. Že? Asi bychom mohli argumentovat tím, že to měli těžké, protože tvořili za totality nebo byli na vrcholu tvůrčích sil za totality, ale na druhou stranu taková nějaká závažná životní situace většinou spíš v básnicích působí jako nějaký tvůrčí impuls. No, takže tohle, myslím, už byl vlastně takový začátek konce české poezie, protože když se podíváte na současnou literaturu, tak pokud se jí nezabýváte, koho znáte z básníků? Karchovského asi budete znát a Radka Friedricha, když vám hodně fandím, a to bude tak skoro všechno, že jo? Takže, ale to je samozřejmě obecný trend celosvětový. Jo, koho obecně dneska jako lidi znají ze současných básníků. Že? Možná Tomase Transtémra nebo nějaké podobné autory, ale zkrátka s poezií už se teďka budu, poezii se teďka budu věnovat méně a méně, protože její význam zkrátka postupně upadal. No a abych to zakončil, zmiňoval jsem teda tu generaci narozenou kolem roku 1900 a Jaroslava Seiferta, samozřejmě i ta tvořila. Vladimír Holan napsal některá zásadní díla v 60. letech. Ať už je to skladba Noc s Hamletem nebo básnická sbírka Asklépiovy kohouta. Ale paradoxně, kromě Holana, už z té generace kolem Deviecilu zůstal jenom Seifert. A když si čteme třeba jeho vzpomínkové texty, všechny krásy světa, což mimochodem doporučuju, strašně zajímavé čtení, tak on tam právě píše Seifert ve všech krásách světa, že vlastně zemřel Nezval a Taige a mrtvy jsou Zahradníček a další. A že vlastně zůstali jsme s Toajen sami, že? Toajen byla výtvarnice. A v tom měl Seifert pravdu, že tak jejich generace, jak byla produktivní, tak celkem rychle pomřela. Volkra jsem nezmínil z jejich generace, že? Ten umřel, kolik mu bylo, 24. A takže vlastně už to byla poslední asi generace těch skutečně velkých českých básníků. Samozřejmě sám Seifert, jediný český nositel Nobelovy ceny za literaturu. No a co psal on v 60. letech? Pokud vím, tak mu vyšly tři sbírky. Jo, Heliova kometa, Koncert na ostrově, Odlévání zvonu. A tohle je zajímavé, že samozřejmě Seifert už opustil tu svoji avantgardní poetiku, ve které tvořil ve 20. letech, že, když byl ještě členem toho poetistického Deviecilu. Ale pořád to zůstával ten stejný Seifert i v 60. letech. Pořád ještě mu šlo o to, že popsat ty všechny krásy světa, jak to kdysi formuloval Taige v manifestu Deviecilu. Ale zároveň už v tomhle to byl Seifert stejný jako před 40 lety, ale už do té poezie přece jenom proniká nějaké to prisma blížící se smrti. A Seifert si se pořád píše o těch krásách světa, ale už se vzdává veškerého rýmování. No, ty básně už jsou jenom psané volným veršem, jestli se nepletu, bez rýmu. A už tak jenom spíš popisuje ty všední situace. A když zmiňuji to prisma blížící se smrti, tak jestli jsem si zapamatoval nějaký jeho verš, tak to je, vždy jsem měl rád k hřbitovi, ale nechám se spálit, protože nechci ležet v řadě. Že? Takže to byl ten poslední přeživší z té velké generace, z té zlaté generace české literatury, Jaroslav Seifert. A
A myslím, že to úplně stačí k oficiální poezii 50. a 60. let. A příště už se teda podíváme na normalizaci. Na 70. a 80. léta. A v příštím díle, myslím, těch 10 minut mi vystačí tak maximálně na to, abych vůbec obecně popsal, co se tady stalo politicky a kdo všechno emigroval a jaký to mělo vliv na domácí situaci literární.